Za dobrý skutek. Máte hlad? Kterou kurku chcete? Máš dobré srdce. Bude chudý muzikant štědře odměněn. Co tam je? Obušek. A jeden z darů... A máš peníze? ...se ukáže jako... Já, že jsem tě okradl? ...opravdu užitečný. Když budeš v tísni, poručíš mu... Veselá pohádka... Obušku z pytle ven. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.